Teď fotíme jinde. Slezákovci rostu u mě na ceně. Na tu zítku místo koně po jízdě si stoupnu. Žízeň bude velká, do bazénu hupnu. Hýlom, hálom. Žijte tady spokojeně, dělejte si vrku. S vínem rychle pohníte, máme sucho v krku. Oh,
Thank you.
Nemusíte se bát. Děkujeme. Rodi, pozor, rodi, bacha. To jste, dobrý den, vítejte. Jste krásná. Aj oldíka, vesmíráme nenaliju, strčíme jich do skříka. Já ho dařím. Dílom halou, tento pánu červenýho vína, toto rychle vypijeme, ať nám není zima. Mějte se tu šetří dobře, radost mějte stálu, to vám přeje skoro nic, naša jízda králu, dílom hálom. Pozor, pozor. Neváme tu krakonoša, tož děláme koniny. I většinu ulína, Martin už ho taky dělá. Při otevřených sklepech na něho chvála jenom zněla. Tož na zdraví Amálky, taky hostů z Krkonoš. Za to přání doneste dárku plný kaš. My vám za to pochválíme vašu stěnu bílu. Ty slovácký ornamenty mají v sobě sílu. Tady v tomto stavení mají hodně vína. Musím vám to povědět, nejsou hupa lína. Vílom hálom. Jsme vodu dolů, dojeli jsme veselé. Přebývá mě paní sečka, co nám žehlí košele. Pan domácí Joška, košele tří kropí a stará se o vaná svítí tříje topí. Oba mají na nos sprop. Oba mají radost z prokopa už na koni. Uvidíme, jestli mu to, jak Markovi zavoní. Pozdravujem Fabiána, jeho matku Lenku. A už na nic nečekejte, litr, ať je venku. Ten kolomě hospodá opatrná vinice, že má víno výborný, víme všichni vinice. Pojď vám, rodí vinohrad. Hospody to neleje, sepa času do, pro nás víno hálo. Tož na zdraví Petrovi, oral selo a vyhrával. Tak pomáhal sousedům, ráno brzo vstával. Tak na jeho počest Mirku Cispirek Cispru stočí. Přejem, ať se v jeho firmě reality točí. Jího málo. Tady se můj koníček na svých nohách klátí. Tento pán je dobrý člověk, co si nám se dátí. Jílom hálom. Býval jsi obco, důstáme, že se zjadlem neřekne nám obco. Důhovitě na škole svoje žáky fyziku, na koňovi s náma jezdil, uměl dělat rutiku. Celý barák popravil, pečuje o zahradu, paní Zdenu pochválíme, jakou tam má parádu. Od loňska je vdaná jejich dcera Aneta, proto dneska září jako šťastná planeta. Až nám vína vynesete, silně zvýším hlas.
Panu králi na zdraví, in vino veritas, in ovalo. Na dárek vám děkuju. Se mnou je můj koníček. No, to nemá rád bořelky. No, nemá. Ani bořá vajínek, koně mám na zapo. Vývolá rodina, je po dvoru opora. Víta zášu kdysi, milí stáli ze stárku. O tom se aj vzali, mají děti hromádku. Kluci byli králama a včil jednu v průvodě. Už poznali, co je víno, ti nebudou žít o vodě. Vítězstav je třicítku, není žádný lajdáš. Ani dáška, co studuje, učitelský pajdáš. Hilo halo! Hospodiňku, tento do mě, odvaha prý přepadla. V 50 rokoch skáče, padákem aj z letadla. Pozdravujem vaše hosty, celou vašu přízeň. Tož nám litr donesete, ať nemáme žízeň. Děkuji. Ještě já. Kupi paparazzi tady máš. Jo. Ať jí to nebolí, ať jim slunko svítí, bílo málo. Náš pán král má víno rád, toho má je kamarád. Na vínečko úrodná je zástrojská zem. Veselo tu bývalo, veselo tu chcem, bílo málo. Tady tento hospodář chce užívat důchodu. Má však kolik pušek, až je mu to na škodu. Staňařiják šikovný je, umí každou prácu. Tož z Marošku zatancuje tu, na tento placu. Ať jak ten můj kůň tady. Protože už mají celou hordu vnuků. Čtyři vnučky a Davida, vítaj pěkný kuku. Lukáš Lenku jezdí u sen skoro každý týden. Skoronice jsou jim zácný víc než třeba Vídeň. Je pěvě bílý víno, to ví každý z nás. Vím však aj červený, to ostane v nás. Na krále, hospodářu, na krále. Ať děláte čest gruntovnímu původu. Vašim předkům, co měli rádi koně vraný, co jezdili v čele jízdy pěkně kšírovaný. Děkujeme za dárek pro našeho krále. Žijte tady ve zdraví a my jedem dále. Ale.
nebo nějaký. Po kolikáte ho vedete? No já jsem tě hledala. Já si to nepíšu. Tak ale hodně už určitě. No určitě. Tak v začátku jsem jezdil jako jezdec, za teď chodím s klukama pomáhat. A kolik máte aspoň roku, to mě řeknete. Nejste baba? 72. Tak blahopadej. Díky. Skoro jak v luku. Jo. Peťo, je? Ano, jasné, berte si. Děkuju. Tak. Ano, taky medailon. Na památku. Jako minule. Ano. Potom vyhodím tým. Na památku. Tam budeme vyjímat. Jo. Ano, ano. No vidíte, nerejčeky to máte. Dobrý den, zdovolení. Ano, dostává, děkuji. Ahojte, to je, náhodně jsem, Miro, náhodně kamera zajela. Ne, a já tady tak, je zrovna. Tak jak, dobré, já říkám, že skoro jak v huku. No, ne, každý má svoje, že? Ale všechno je to, každý máme svoje nádherné, je to tady pěkné. Máme to pěkně nachystané, že? Tak počasí drží dobré to, jo? Zatím je to dobré, Miro. Jo. Tak já jdu do ulice a potom se však ještě uvidíme. Ahojte. Turo. Pusa. Nenápadně, jak dáma, tak nenápadně. Počkej, to je promítka. Vítaj, bratře. Vítaj, ahoj, však já dojdu potom, jo? Horimíru i skok! Hýlom halom!
Nadále vám děkuju. Se mnou je pan král. Jste tady spokojeně. Tím asi pojedu dál. Dobrý den, vítej. Ale čau, čau. Vám tu přejeme hodně pevný zdraví, dobrá mysl,
veselost, to je poklad pravý. Mílom hálou. Za dárek vám děkujeme. Žádným hodně zdraví. Nechceme vám napovídat, že to naše výčování. Jedna sedmička zdraví. Mílom hálou. Vám děkujeme jménem pana krále. Žijte tady spokojeně a my jedem dále. Králka na krále prosí, protože to tak býti musí. Kdyby to tak býti nemuselo, ani by se o to neprosilo. Mílom hálom! Pojďte, pojďte do koša! Rozmový dopil, vždycky trochu s odporem. Dneska se však přemože a s náma si zavdá. Za ty roky dobře ví, že ve Víně je pravda. Už nám nese hrteček z vlkošskýho Achtela. Kožná zdraví stavilo, čil, si dáme do těla. Hýlo mého! Tady se můj koníček! Na svých nohách klátí, tento pán je dobrý člověk, co si nám chce dáti? Hýlom hálom! Tady jsem to do mě, bývají tři šikovný dívky. Čau! Růžena si s náma zavdá trochu slivky. Její dcera Alena, ta má síly za tři. Obdělává celý hovno, jak se sluší patří. Její bratr Lukáš, jede s náma v průvodu! Tož už víno nalejte, ať tu není drama, to se mě to nerýmuje, tak já to vezmu ještě jednu. Její bratr Lukáš jede v čílka s náma. Tož nám víno nalejte, ať tu není drama. Podá nám ho Eliška, kde umí zpívat velice. V krůžku měla dobrou školu, je to zlatá pěnice. Chystala nám mašle růže, nazdobila srdcata. O jízdu se zasloužila, napište to na vrata. Díky. Mílom hálom. Že pijeme bílý víno, to ví každý z nás. Pijeme aj červený, to ostane v nás. Mílom hálom. Juhu! Halo, Frybo, na zahar. Čau, čau, čau. Vymaloval na ní čtvera koní braných. Vymaloval na ní čtvera koní braných. Vymaloval ještě černooké děvče. Vymaloval ještě černooké děvče. Vymaloval taky koníčka hnědého. Vymaloval taky koníčka hnědého. On si ho sedla, sedne si na něho. U tohoto stavení
zastavíme průvod. Aspoň na půl hodiny máme k tomu důvod. Býval tady obnovitel naše jízdy králů, na kterýho máme v sobě aj vzpomínku stálu. Ten na svoju dědinu nikdy nedal dopustit, proto ani my nechceme tento odkaz opustit. Vojtěch Hocman patriot radost lidem dával, co budoval, žije v nás, buď mu za to sláva. Je dobrá manželka, měla jméno Libuše, nám ubyla oporu, jedno tělo a duše. Lídlým slovem uměla svoje blížní potěšit. Všecky kroje nachystat, v poctě tradic, to já vím. Odkaz svojich předků ctí, Holcmanová Marie, jízdy králů pořádá a věří, že to přežije. Všetky spisy po tatovi ráda knížně vydává. Jste názov tak pomraz dějin věrohodně předává. Divadlo aj dětský krůžek, to jsou její koníčky. Svého času nepromrhá ani kůsek maličký. Víme, že se zasloužila o kulturu v dědině. Proto všetci zavoláme, my ti za to děkujem! Její bratr Joška, ten nám verše skládá. Jeho rýmy mají rytmus, mistrně to zvládá. A když mu zelení dojde, dá se najít ve víně. Toto Joška dobře ví, byť se tváří nevíně. Ještě tady ale stojí ta nejmladší generace. Malý Vojta nebojí se. Usmívá se převelice. Jeho hrdí tata Honza. Směj se. Předvíhne je pravda. Bratrem Kubu za ten verš rád si s náma zavdá. Milo málo. Milo málo. Povýšujem všecky pevný zdraví. Dobrá mysl, veselost, to je poklad pravý. Vitaj, milí sousedé! Vitaj, milí sousedé, ať se ti špatně nevede. Vitaj, Vojto Půčku, podáme si ručku. Za to vaše vinšování já budu žít do skonání. Život ten je pomíjivý, jízda králů věčná. V Čile je země stařeček, z jízdy pořád slečna. Hýlo málom! Na Slovácko, na Skoronice, dějte hrdost stálu. To vám přeje Mařenka Holcmanová za celou jízdu králu. Hýlo málo! Děkuji, prosím. Tady je ten táta. Ještě musím pozdravit nejmladšího z rodu, koně sedla hůpacího, a pije jenom vodu. Vojtík aj z maminku, jsou radosti moje. A já končím, jedu dál, ať nespadnu z koně. Jo, mau! Děkujeme. Dovolej, jo, malom! Rozumí, ještě zdalý nejsou. Loňky máte v nárobě, Joško. Možná večku vykulejte, dejte ku té podobě. Hýlo málom! Hýlo málom, Filipe. Co ještě? Hýlo málom! Horní výhodní, domácí aj přesporní. Poslouchejte, co vám budem vyprávět o svatodušním pondělí. Máme krále poctivého, ale velmi chudobného. Pochraňme nám ho na nebolách, na horách, na královských pustinách. Ukradli mu
300 koní, prázdný stáj. Ukradli mu 300 volů, prázdných dvorů. Ukradli mu města, prázdnýho měšca. Lidů vzali ještě víc, on už tam však nebude.